Aha, že máš, vypadá, že by mi všech smrty, že máš symetrický oči, symetrický koule, co ještě další asymetrický nohy, jo, přizná noha, jinak velká, jinak dlouhá, víš co, a to jde dál? No tak prostě jen. No tak, žádná dokonalost neexistuje, hej? V Minecraftu, jo, ne... Who's walking around with me? And then she asks me, do you feel alright? Na to se jich historie neptá. Jo. Na to se jich už vůbec nic neptá. Hele. Některé bloky to bere? Po vícero. No. Jo. Nekecám. Našel jsem díru dolů. Ten hammer, ale železný asi. Takže 23. Nevím, jestli to je jenom na serveru, nebo jestli to bude tady, jo, s těma diamantama. Čau. Deep Slate ty to nebere, ale koukej, tohle to vzalo. Dívej. No, protože ten tav. To je Minecraft, no. No. Ty vole, chceš mě zabít kostkou? Jako myslíš takhle? Jo? No dobrý, stačí. Musíme se dostat dál. Sviť. Tady je, torčky. Tady zase někde je mineshaft. Jo, tady. O, dřevo. Nice. Tak to je druhej, ne? Jo. Řekl bych. Já ten vede nahoru, tady je láva. Nějaký divný, není tak malej, ne? Aha, my už jsme mimo něj. Jo, ale tak. Ty mi sebral torčku. No, tak si najdi. Do prčic. Co dělá? No spadnu, ne? Postavička opilá, tyjo. Vzpamatuju, jak jsi byl, ty opilý. Teda co? Ale další minecart. Oooo. Našel jsem punch. Železo. Moje torčky, please. Díky. Chleba. Tak, dobrý. Nemám světlo. Mám punch jedničku, knihu. Já mám další ten minecart. Okej. Okay. Vy ty minecarty se tady nestakují, my jsme si to tam nedali, ej, to tam budeme muset dodat. To je taky jen tak jako dodatek. Redstone vidím, ale ten je daleko. To jsi to teďka vytěžil, no jo. Nechci rušit diamanty. Také. Jo, a jde to vytěžit tím lapisovým. Nice. Takže novinka, lapisový. Funguje. Jo. Dobrá, mám nějaký redstone, 22 kousků, aspoň. Víš, kolik já mám kousků diamantů? Pěkný úterý. Tady, můžeš třikrát. 13. Okay, tady bychom si to měli. Blízku. Tak když jsi šel tam, já půjdu sem teda, no. Jestli tu něco najdu. Ty krásy, to je nějaký roztáhnutý. Co? Hele, mám to. Mám spawner. Jo? Jo. Do prdele, já hořím. Někdo se tady zapálil. Úplně zapálený trec. Na kostlivce, pojď mi helpnout. Já se nemůžu hejbnout. Je po něm. Uj, osviť to. Čím se to, čím se zvedá ten, jak to bylo? Můžeme ho přece vzít do ruky, ne? A čím to je? Dáš jakoby shift a vezmeš ho. Takže počkej, shift pravý. Jo, hele, hochu.
je po mně, jedno HPčko. Me. I'm done. Dobrý, mám to. Hello. A nesmím mi... Jo, nic v ruce, ani v druhé. Jo, ha. Jo. Tak ty to na šípy, nebo já nevím, co s tím. Takže, no a teďka co, pravý tlačítko? Jo. A jo? Yes, má to. Mně to předtím nešlo. Tak jdeme domů, ne? Mm-hmm. Máme spawner. Jo, jdem. Dobrá výprava. No. Tak teď si můžeš portnout. Ale já nevím kam, chápeš to, já nemám žádné jiné nastavení. Počkej, tak já se portnu domů. No a ty mi pošleš TPčko, nebo já tobě, teďka nevím, jak to je. A já dám jmenu TP, maserovo do hostře. Jsteš tu. Jo, dík. Tak, a kam ho uklidíme, hele? Dal bych ho sem. Kam sem? Jsem byl. Je moc daleko, neblbni. Já vím. Tady jdeme výtah. Počkej, já vím, pojď sem. K těm výtahům. Ne, tady, pojď sem. Tady ho dáme, koukej. Kde seš? Tady jsem. Tady je široký pojem. Tady ho zatím položím, jo? Ok. Hlavně to pořádně osviť. Jo, už se stalo. Tak. Nahoře, dole. Tak, paráda. Takže... Máme redstone. Nějaký. Takže ho uklidíme domů. Tam bychom ho dali. Mám 41. Já mám 22. Musím vymyslet. Takže nějaká bedna. Levá bedna redstone zatím, jo? Cenější věci, lapis, to bychom mohli dát taky k redstonu. Diamanty nemáš. Diamanty nemám. Knížku tu fouknu sem, zase takový cenější. It's a diamond. Glowstony. My jsme tam nechali ty irony vypekat. A jo. Počkej, tak já se tam dostanu. Já nevím. Kde jsme vlastně šli kopat. Jo, už vím, kde. Já nevím, kde to přesně teďka už je. Já vím, kde to bylo. Takže, minecarty. Já to možná vím. Minecarty dáme do tyhle bedny. Koleje taky. Tak. Paráda, co? Jo, vidím to. Melounový sýry. Tohle je prázdný, dám vypejkat. Tak. Otevři se. Jedno zlato mám. Fajn. Tak, co tady je? Co tady není? Kobl, tuf. Ten se nedá tvarovat nějak, což je škoda. Taky bys to udělal nějaký briky, kdyby to šlo. Chybí nám 4 diamanty a můžeme si udělat tam. Diamant hammer. Ten bych nedělal zatím. Zatím ne, ale jako mohli bys... No, až bude toho více. Takže, já jdu do skladiště. Teďka nevím, který to... Třetí patro, myslím, že jo? Asi jo. Ale zas na tom nestojím, že jo? To zas nejde. Nesmím držet nic v ruce nebo co? Aha. Byl to tak matoucí. Hop. Jo, už jsem tady. Hop. Hele, víš, jak já to udělám? Já to označím koblem, co ty na to? Že problém. Jaký zase? Potřebujeme nether quartz, aby jsme mohli udělat ten copper hopper. No, teď já vím. Takže potřebujeme do nedru. No, jasně, ale na to potřebujeme co, že jo? Tady zatím žádná brána není v okolí. No. A na to potřebujeme co? No, diamantový krumpáč. No. A nebo najít, no? Nebo najít někde v bednách. Hele, označil jsem, že tady bude kobl, jo? Mhm.
tom jako prvním podlaží. Ať se to neplete. Teď my už jednu máme bránu máme rozbitou. Kde? Už na začátku. Jo, a to tam poběžíme, kolik to bylo, 1000 kilometrů, nebo co? A? No tak. Co portnám? A já se tam nechci portovat. Tak se neportuji. Počkej, já si musím dát taky waypoint doma, hej. Tak proto mi to nešlo na streamu vzít krávu u sebe. To je teda Wishfing Foundations. Tak. Já jdu dolů, já chci nahoru. Tak. Liba, to je jako když držím kulomet. To je hlína, 4 kousky hlíny. A my máme komposter. Já jsem si tady waypoint nový. Barák. Jo, počkej. Já si to fouknu někde tady na bok, vedle zvonku, nebo kam bych to dal. Jo, tady, tady vedle židle. Doufám, že tady nebudeš nic potom dávat, že ne? No, zatím. No tak vůbec. Co tam chceš dát? No, doma, že jo? Jo, tak to je jedno. Ježiš, já píšu, jo, píšu to dobře. Home, tak, config, tup. Tak, teď už se neztratím. Coral me diamonds, co? Proč mi dáváš boty? My nemáme diamanty. My nemáme diamanty a ty děláš s diamantama. Jseš normální, proč jsi neudělal rovnou krum, proč jsi neudělal krumpáč? Já přemýšlím dopředu. No, a já co, jako? Já si to dám tady do skřínky. No, máš 4 diamanty. No, díky. A 2 tyčky, tak to je akorát. Pojď. Že? Teďka hledám. Ne? Jo, sorry, jsem chtěl zničit tu tarčku, jsem chtěl zničit. Au! Tady máš pánvičku. Tady někde, hele, nahoře je jeden gold. Mám armory, počkej, já mám ale bedny. Kolik tam má armory? Jo, chceš těch? Jeden hopper udělej, obyčejný, a dej ho tady na tu furt. Já máš 2. Ok. Na tu furnejsku, tak. A do toho budeme dávat normálně orečka. To je blbost. Tím pádem tady to nemůže být. Tak na to dej ještě bednu. Jestli máš. A tak na to dám ještě tady to. Aby to aspoň trochu vypadalo. Jo, to je lepší. Tak jo. Takže, tohle máme. No a teď by to chtělo najít tu lávu, nebo kýbl. Počkej, tam byla někde voda. Máme tady máme vodu. Jo. Ty melonový sýdy. Ty motičku máš? Bude někde doma. Jo, tak já se juknu, protože ty melony bychom mohli zasadit. Tak. Někde, ale kde? Tady není. Nikde nikdo. Tady taky není. Diamond nechám doma. Není potřeba. Zase jedna kůže. Ne. Jsem dal tu kůži. Já nevím. Jsou boty, to nic. Ale motičku nemám, kámo. Tady se nějak ztrácí věci. Co to je? Že by se to vykouřilo. Co
Tak. Tak já udělám dřevěnou teda. Tam jsem někdy viděl tyčky. Už jsi to taky naučil, ono to není zas tak jako těžký to sebrat z toho. Tak já s tím nemám problém. Jo, ty jsi to zamaskoval. Jsem zamaskoval. Ty jsi to zamaskoval teda. Já jsem nic nemaskoval. Maskoval ten elevátor. Jo, to je kvůli tomu, že pod tímhle je vlastně bude ten cobblestone, že jo. Víš, tím si označíme, v jakém patře co je, což je dobrý. Tak, počka. Jasně. Ono mi to... Aha. Co no. To je? Co je co? Co ten farmland? No teďka farmařím asi, ne? Aha. Nějaký peat farmland. A my můžeme farmařit i v tom? Tak. Mám, že se nám to tady nepřevrtne. Hele, ty melouny tady nech takhle vyrůst, jo? Jo. Zatím pak nesbírej. Potičku tam... Máš jednu čárečku. To vidím. Já nevidím. Teď už to vidí. Mám velký ping, to je ještě lepší. Tak... Motika je u mě. Tuplíku. Tuf je nám teda k ničemu. Ne, není vlastně. Tak a tady vidíte, jak si přivlastní moje věci. Co? Prej při vlastně. Já jsem si vyrobil motičku a teď říkáš, že si něco přivlastňuju, jo? Jo. Jsi nějaký divnej, ne? Moji zásuvku. Ne. Jo. Napravo tam jsem hodil motičku. Chápeš? Chápeš, mrk. Tak jo. Dobře, tak tu se dá využít taky, to poprvé s tím stavím takhle. V 1.21 má být i bricky z toho, a tady toto. Jako nějaký ty bloky jiný? Jo. Mhm. Třeba jako schody? What? Mhm. Tak to by bylo fajn. Takže. Kolik čeho... Ty mody vlastně updateovat nechci. Ne, já to updateovat nebudu ani náhodou. Ty vole, tady toho jedz. Tady je. Jo, ty tady jedeš. No tak to jsi mi měl říct. Já jdu jak fred, jo. Já jdu jak fredka. Čekaj. Co to děláš? No tak, ten ping mě teda vypinguje. Granit. Nic. OK, o týden později. Co tam dělá? Blázen jeden šílená. Já dělám blázen jeden šílená, těžím granit. Tři. Takže tady bude taky tři. Raz, dva, tři. Hele, tady nech... Já to netěž. Dome, tady uděláme takhle sloupy, co ty na to? Nejlepší je, dívej se. Ty běžíš, op. Jo, taky tě to pinguje, jako když lítáš. Ne, mě to nepinguje, já jsem skočil v tu dobu, když jsem byl na tom elevátoru. Aha. Já se dívám, co se to děje. Víš, jaký mám ping? 1400? No tak já do toho ještě streamuju, že jo? Mhm, jo. Ne, já jsem říkal, tady uděláme sloupy různě. Ty jsi to... Uděláme. No a... Z kvarcu. Ale tak jsi to měl nechat jako předlohu, že jo? Ještě tak to vymyslíme.
No tak jo, tak já jdu rychle vymýšlet. Bude sranda. Nějaký granit bych měl, tak uděláme granitový sloupy tady. Teda, to půjde. Jo, to je pink, ne? 2360, za chvíli mě to asi kopne, hej. Mhm. No. Takže, raz, dva, jo, tady. Na čtyři. O koliká, do jaký šířky? Asi na čtyři to dáme, ne? Mhm. Že jo, já si myslím, to bude vypadat dobře. To je lopatka. Jako já můžu normálně hrát, ale stejná. Raz, dva, tři, čtyři. Tady další slop. Raz, dva, tři, čtyři. Hned vedle. Tyhle vidle. Jo, a chci jenom na streamu říct, že můj YouTube kanál je je pozastaven na dobu neurčitou. Díky. No, tak to jsem nevěděl, protože nedávno jsem ti dával do toho. Na čem to sedíš, ty? do videa, jakoby tvůj kanál. Jo, tak teď už to víš. Tak jo, teď už to vím. Ale ne. Ale jo. Ne. Nevychází ti to, Mácho. To nevadí. Ale... Raz, dva, tři, čtyři. No, fajn. Tady to může být zakrytý. Stejnak tady bude kus stěny. Koukej, jak stojím. Ten sloup jako sloup nebude tady ten poslední. To už bude spíš jako stěna. Tak. Zas děláš ocásku. Je to na čtyři. Je to na tři to bylo. Jo. Jeden, dva, tři, čtyři, no. Upravuju. No, symetrie. Tak. Chápeš? Ty vole, s tebou je hrozný hrát. Aha, takže máš... My potřebujeme mít všechno symetrické. Takže máš symetrický oči, symetrický koule, co ještě dalšího? Symetrický nohy, jo? Každá noha je jinak velká, jinak dlouhá, víš co, a tak dál? To tak prostě je? To nechci. Žádná dokonalost neexistuje, hej? V Minecraftu, jo? Ne. S ním je hrozný hrát, to vidíte. No, s tebou je to hrozný. S tebou. S tebou mě baví svět, má zlatý tom čos. No. Pustím si asi taky malý pončos. Ej. Hop. Já tě těžím, co tu děláš? Já vybírám železo. A vyhazuju věci. Vidíte, čorkař. Kušli. Já se tady vytěžím a on to čorkne. Moje. Tak já to tam chci zarovnat a ty už tam zase něco rveš. Jo. Aha. Jo, to nemůžu vyhodit. Jinak tady to pak nebude vidět. Já vím. No. To je jakoby... Já jsem potřeba natěžit ten. To je jakoby podlaha, no. Když vezmeš. A jo? No a s tímhle to nebude zase. Vypadám, ale podlaha bude tady, ten nepotřebujeme další toto. Hele, potřebujeme těžké, hele, jsou těžké časy, potřebujeme šetřit. A čím jako? S koksem, ne? Do toho, do kamen. To on tady přijde ten blok. No. Co zas děláš? Tady je podlaha, na čem stojíme. No a proč tady budem dáváš ty bloky? Protože ještě je škoda, musíme šetřit. Houby.
Nech ty sloupy na pokoji už konečně, socko. Co by to řek? Vidíte, jak je zprostě. A musím hrát demo. Mně to nevychází, ne. Je. Tak to může být posunutý, ne, mezi tím. Tak. Když půjdeš na jedné straně, víš co, a půjdeš, tak to není vidět. To vůbec není vidět. To bude takhle to bude. Já už nemám místo, to je v prčicích. Myslím, že já jo. Batohy sem přijdeme. Máme vlastně. Jo, bágly budou pak super. To jsou hrozně těžké na výrobu. No jsou, no. Ne těžký, ale náročný. Na materiál. To tam zase brníš. Já to přestávám dávat. Ne. Ne. Co je, najdou ti sloupy? Ty hloupy. Ale to hrozně. No, jdu vypékat. No běž. To bude rozumnější. Já se tady postarám o tohle. Vidíte? Ještě mi vynadá. Mám podřadnou práci. Jak podřadnou? To je ta nejdůležitější práce na světě. U Minecrafta. Ne, nejdůležitější je symetrie. Už to pochop. Symetrie? Počkej, já jsem chtěl říct si... Symetrie, ne? Jo, to bude ta symetrie, ta... Simona, ne? Bo já nevím. Ej. Dobrý, necháme toho, ej. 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 No, dobrý. Nebo tě tady vypnu. Půjdejdu z grupy. Ne, to bude rozhlas sirén. To je spíš jako když tahají dvě kočky za ocasa, chudáci už nemůžou ani je protáhnout komínem, víš co? Nebo nevím, jak bych to jinak řekl. Co si děláš? No podlahu, ne? Tamhle tady bude... Poslouchej, to nebude takhle malý. Tady můžeme... Tady bude podlaha, takhle si bude stavět podlaha. No jasně, ale tady bude taky podlaha, jenže tady nám stačí, když se skočíme, ne? Chápeš? Tohle připravuju, aby jsem věděl, až se sem budou dávat bedny a tak. Až jak nahoře budou bedny. No tady taky, uvidíme. No, tady bude. Tak to může být... Ne, tady bude obývák třeba. No dobře, tak si tady uděláme ložnici, no. Tak fajn. Koberce... Ne, koberce. Já budu mít dole. Jo, ty budeš dole a budu bydlet tady? OK. Jo, bydli si tady. Tak ještě kdyby dropla hlava, tyve. Škoda, že na... Tak bych si sem dal normálně na ten vejtak svoji hlavu. Jo. A bylo by. Uděláme si každý ten svůj nether portal. No schválně, můžeme to vyzkoušet. Kam nás to prdne. A za... No mě nikam. A za další, jestli funguje ten fix na ty portály, víš? Jo no, to bychom taky mohli vyzkoušet. Funguje? Vůbec s tou nový... No, nefunguje. Protože některý ty mody sice můžou, jakoby, vypadat, že fungujou, že jsou aktivní, proto nám to nekrešuje. Ale nemusí fungovat kvůli něčemu, nějakým banalitě. Mě to nekrešuje, tobě to krešuje. Mě? Přiznejme si. Mě to krešuje, akorát když jsem moc rychlej na tom, na Crazy Gaming. Takže jo. Kdybych se domluvil s majitelem a dal by ti jenom lehký kick a nadpis. Byl jsi moc rychlej, opatrně. Hele, už vymýšlí se, jak budou ty hrobečky. Jestli to bude možný, tak tam bude třeba byl si moc rychlej, nebo nedával si pozor, jestli to bude možný, nějaký hlášky tam budou. Když si pro to půjdeš. Můžil, ale neměl na to život. No,
takhle, gold bloky. Jo. To vypadá jako kdybych byl v tom, v pyramidě. Jo, no, v Řecku. No. To je tak jako... Ještě chybí Kleopatra. No, ale... Já to nebudu, já budu Cezar. Cezar? Já budu Cezarius a budu to tam všechno to... Budu to tam všechno řídit. Cezar... Budu tam všechno ze zlata. Cezar Julius. No. Tak. Já si tam udělám všechno ze zlata. Okej. Okay. Uvidíš. Dobrá. Tak si uděláš zlatou ponožku třeba. Zlatý banán, tak je... Zlatý oči pro dědečkovi. Jak ono to je nahoru a nahoru to je mezerník, že jo? To zase na tom nestojím nebo co? Tak dobře.